Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dělem z hry Total War Warhammer. Opět se nacházíme v prekérní situaci s financemi, protože máme tak dvě kola, než přijdeme do bankrotu, než nám to skrouhne jednotky, což je docela masakr teda. To jsem jednou zažil a ne děkuji, už to nechci zažít znovu. A upřímně nevím, co s tím teďka. Jediné, co mě tak napadá, je zaútočit předčasně na Karak Asgal. Jestli se nestane do příštího kola něco zázračného, tak zaútočíme předčasně a budeme to muset nějakým způsobem dát dohromady. Možná se nám stíhne postavit jedna věž, nebo dvě věže, tak s tím to snad nějak dáme dohromady. Nechci nic. To tebe jsem zapomněl pohnout, jasně. A trpaslíci vyjeli. Wait, what the fuck? Manfred von Karstein se snaží dobít Zuvbár, který brání kraka Pavoukbumka s docela slušnou armádou. Ovšem i Manfred má zajímavou armádu. Zajímavá je, že jsou tam některé jednotky, které jsem neviděl. Opět páteř tvoří zombíci, což je easy. Taky pocit, že poslat orčí borce na zombíky není zase tak špatný nápad, protože borci si s tím poradějí raz, dva a pak můžou soustředit útok na něco jiného, než aby se s těma zombíkama mlátili nějaký jako slabší jednotky a trvalo to dlouho. Pak je tady hrobní stráž. Zbroj prorážející výhoda proti pěchotě. Těžce zraňující kryptový gůlové, ty kráso. Slabá proti zbroji. OK, tak na to bychom mohli poslat borce, ne? Ty mají zbroj. Ty mají docela slušnou zbroj. 50 zbroj proti 30. Zase mají štíty. A takže na kryptový gůly musíme poslat borce. Dobře. Na to zapomenu určitě, když začne bitva. Vrci. Proč máte vy vrky a my nemáme vrky? Slabá proti zbroji, vysoká rychlost, předsunuté postavení, takže nějaká rychlá jízda. Pak mají letecké jednotky, wow. Předpokládám, že proti nim jsou dobří jenom střelci. Naštěstí máme 5 pěchotních regimentů střeleckých, 2 jezdeckých. A pak jsou zde vargajstí, letající nestvůrná pěchotní, zase letající, oni mají hodně leteckých jednotek. Oni jsou snad jediní, kteří mají letecké jednotky. Ne, trpaslíci mají gyrokoptéry vlastně. Těžce zraňující bojová zuřivost. Takže tyhle to jsou nějaký elitní jednotky standard a disciplíny. Takže tyhle dva, s těma si budu se poradit střelci. A zbytek tak nějak. Oni mají převahu početní. Mám takový pocit převahu kvalitativní. No, početní. No, mají o 4 regimenty navíc. No. Ale řekněme o 4 regimenty zombíků navíc, což není zase taková výhra. Vzhledem k tomu, že my bráníme a máme hradby, takže to nebude zase tak slavný v jejich prospěch. Tak, rozdělování rolí, úloh, pozic, obrany. Umístili dva letecký regimenty tady vlevo, což znamená, že my tam postavíme střelecký regiment. Akorát nevím, proč to tady ta hra rozdělila takhle blbě. No, blbě, v uvozovkách blbě. Ale potřebuji ty lepší regimenty tady střelecký sem. Možná víc posuneme. Možná posuneme až takhle, protože tady přichází věž. A tady přichází zombí. Kolik máme boys? Jenom 3 regimenty boys. Borci, ale borce budeme muset nasazovat trošku opatrněji. Tak, já si to tady všechno takhle vyházím. Tady co mi chodí? Tady mi jde nějaký pěchota, kostlivci s kopím, hrobní stráž a zombí.
Tady to uděláme asi podobně, jak jsme to udělali minule. To se docela osvědčilo. To znamená, náš vůdce... I když nevím, jestli tam poslat vůdce, ale asi jo. Tady... Trollové tady. A možná tam dáme jeden střelecký regiment. Dobře. No, nebo ho necháme tady. No, necháme ho tady, protože oni... Ne, oni půjdou na hradby vlastně, sakryš, oni půjdou na hradby. Tak ho necháme zatím tady. A uvidíme... Uvidíme. Tak, dobře. Těch věží mají teda brutálně moc, to se mi nelíbí. To nebudeme moc... co tady jde? Zombíci... Kostliví válečníci. Pičky, co jsou zač kostliví válečníci? Má je tady někde ukázaný? Jsem si nějak nevšiml těch kostlivých válečníků. Kde jsou ti kryptoví? Ti jsou tady? Vrci? Hrobní stráž? Kopí? Kde jsou ty kryptoví gůlové? Tady jsou kryptoví gůlové. Proti ním jsem říkal... Silná hrozba. Ono to tam ještě takhle znázorně silná hrozba. Proti těm jsem říkal, že nasadíme borce, že? Takže, ty jsou tady? Ne. Slab... Kde jsou? Jo, tady jsou. Jo, ono to porovnává ty jednotky. Jo, až takhle. Dobře. Tady máme co? Orčí borce. Tak tam dáme normální válečníky. Tak. Tak. A se bude muset dát tohle. Problém je ale, že tady nemáme vůbec obranu. Se budou hodit, protože oni zautočejí na ty lítající mrchy. Dobře. Tady tenhle střed je strašně bráněný. Tady nemáme nic. To se mi nelíbí vůbec. Co tam? Máme někde ještě něco? Už nic nemáme, no. Opět málo jednotek. Přemýšlím, jestli neposlat ty střelce semhle, aby... Aby obsadili tu věž. Ale ta věž je k ničemu, protože ta věž je dobrá leda proti věžím a žádný věže tady nejsou, takže to je asi jedno. Spíše problém, že tady není žádná pěchota, to mě trápí. Tahle se mě trápí. Ajajajajaj, co tam dáme? Ale mě se nechce nic postílat pryč, protože tady je to všude tak nějak jako ideální bránění. A teďka vlastně máme ideální bránění všechno, kromě tohodle. A pak, kdybychom to nějak prolomili, tak bychom měli dvě méně bráněná místa. No, necháme to tak. Tak, věže palte. Palte. Ne, vypalte na to. Budete se soustředit vy dvě věže na tuhle stu. Tak. Na tohohle šmejda a vypalte asi na tohohle šmejda, protože ty věže stejně nezničíme jednou. Oni stejně míjejí, takže to je jedno. Tak. Chci se podívat na ty jejich jednotky tady. Tak to je hodně dobrý. Očekávám, že asi nebude dobrý tam poslat borce, ale...
Hoši, to není dobrý. Ústup, ústup. To jsou borci, borci, vy to musíte zvládnout. Proti válečníkům. Palte na tyhle. A vy jste dole stejně půlkou, tak teda už zůstaňte. A nebo jděte s... A tam budou zase ale ti. Oprkínka. Stáhněte se. My mají zase čaroděje, kouzelníka, ach jo. Ne, za... Dobrý, ale tohle přesuneme sem, protože potřebujeme tady podpořit. Co to tady je? To jsou ty vargulové, nebo jak se to jmenuje. Střelci, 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 kde jsou ty jejich letecké jednotky? Ty už asi nějak nejsou, co? No tady, to jsou tyhle šmejdi. Dobře, střelci, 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 palte sem. Střelci, tady nic, nikdo neutočí. Se možná přesuňte a vy se určitě přesuňte. Tady teprve vystupujou, jsou nějaký pomalý tyhle ty zombie. Takže útok, útok, útok. Tady to máme hezky, hezky, hezky. Tady to jde. Tady se brání proti zombíkám, to by goblini mohli trošku možná zvládnout, co? Goblini, jsou to jenom zombíci, zapte je! Trošku je poškádlete, tady zase ten jejich hrdina, Manfred, sakra. Útok! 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 Ale na ty vrky zautočte. Trošku se stáhněte. Dělejte. Pryč, pryč, pryč. Šup, šup, šup. A charge. No to byl teda charge. Ta moje babička umí lepší charge než vy. Goblini tam svádějí docela solidní bitvu, tady solidní bitva, tady se to rozpadlo. Okamžitě borci dolů, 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 dolů. Tady to podpořte. Tady to podpořte, tady se to rozpadá jako vždy. I když ty střelci tady dělají sakra dobrou práci, ale vy ústup, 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 fuck, už je nemůžu ovládat. A zase Manfreda, co ty tam máš napsané, já jsem si ty hrdiny jich nikdy nepřečetl. Nehekova invokace byla vylepšena, větší pole působnosti, oživuje mrtvé bojovníky, no to je hnus. Doplňuje bojovníkům body zdraví, ještě větší hnus. Před oživením uzdraví zraněné, fuj, mistr temných umění zvyšuje rychlost doplňování magie, zvyšuje, ty vole, to je nechutný. Já jsem poslal dolů. Šiš, tady se něco bortí, orčí válečníci zdrhaj. Tady se ty pitomí vrci dostali. Oni tady bojujou s tímhle. Zapte ho. 411. Ježiš, to nedaj. No, tam ti už to daj. Dolů, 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 dolů. Dolů, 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 dolů. Dolu, dolu. Vy je běžte podpořit tady. Goblini to prohráli tady tu bitvu. Tohle musíme vyhrát, ježišmarja. Ne. Ústup, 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 ústup. Ústupujem.
Kurně, běžte jim tam už pomoct. Dobrý, tady jsme to vyhráli. Dolu, dolu, dolu. Proč ti tady bojujou sami ty střelci s nějakýma zombíkama? Tohle to taky vyhráli, jakž takž. Přesuňte se, dělejte, zapte je už. Tak, kdo zas prchá? Vy... Proč se tyhle ctí naši tady rozhodli, že tam budou útočit, to nepochopím. Ten náš vůdce. S těma borcema. Vy musíte okamžitě zautočit na tyhle. Zautočit na tyhle. Vy musíte jít sem. Tady se to bojuje. Dobrý, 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 dobrý. A ty zase zdrhaj. Jediný, na co můžu prohrát, je na morálku. Že tenhle ten Manfred tady dělá bordel. Borci! Jděte zabít Manfreda. A nebo vy jděte zabít Manfreda. Jděte zabít tohodle. Vy z nějakého důvodu jdete pomalu. Vy jste vyčerpaní. My jsme vyčerpaní, my jsme bojovali, no. No, tak ty vole, utíkej. Vždyť jste byli jenom na hradbách furt. Velmi unavení. Shit. A! Se rozpadli? OK, ty se úplně rozpadli. Dobře. Všichni se rozpadli. Zůstal jenom hrdina. Nepřátelský šlechtic byl zraněn. Byl zabit. Těsné vítězství. Já ti dám těsný vítězství, to bylo dobrý. Tvrdý a vzteklý vyhraj v kampani bitvu tím, že zcela vyhubíš všechny nepřátele. To bylo poprvý, jo. Učit bitvu. Výborně, výbordelně porazili jsme Manfreda von Karsaina, což není to náhodou, není to takhle náhodou jejich hlavní ten, jejich hlavní boss. 195, ty kráso. Oni se nezdají orci, ale oni jsou docela jako borci, oni jsou docela borci, no. Orci jsou docela borci. Tak, Až na to, že tady před bradama čeká ještě asi milion armád. Otázka je, má cenu to doplňovat? Jako, já nevím, co je tohle za frakci. Sakra, to jsem si nevšiml. Hele, máme 2863. Takže nebudeme brát peníze, to my přežijeme. Zázrak se stal, hele, vidíte? Já jsem říkal, že jakým zázrakem a zázrak se stal. Tak to doplníme. Třeba se ubrání, pokud bude blbá ta umělá inteligence a zautočí zase s nějakou menší armádou, abychom to mohli ubránit. Tyhle se stáhli. Ne, on se spojil. A útočí s nějakou jinou armádou. Do prkínka. Zůvpár je pod těžkým útokem. Oni se bojou mezi sebou? Co to je za frakce? Jsem si nevšiml, co tam je. Jasně, obléháno, jasně, ty dvojitej nájezd, jasně. Co to je za tu frakci tamhle? Vzbouřenci, to jsou vzbouřenci. Proč ale na mě útočí jejich vzbouřenci? Neměli by jejich vzbouřenci útočit? Dunoch mohmí, no, teď budu si s tebe dělat srandu. Tady dostávaj. Jak to, že tady dostávají ztráty? Jak to, že mají takový ztráty? Je to kvůli průsmyku? Území živých neposkytuje mrtvým žádný úkryt, leží na... Mě Vanhelova kledba, musíš přes takové území projít rychle, tak se to... takže oni tady mají... Jasně, dobře. No, tady jsou slabý armády. I tahle... s touhle armádou by nás asi dobil. Hlavně kvůli tomu, že tady má dva hrdiny. A Bůh ví, co ještě je. Ty krávo. Shit. To ani nebudu hrát, tuhle bitvu, jako pak. Černí rytíři s kopím ve zbroji.
Proč neutočíš ale na hrabata, když jsi jejich zbouřenec? Máš utočit na ně? Kryptové hrůzy. Krvaleční netopíři. Co to je? Varghulf. Ha! OK, jdeme pryč. Jdeme pryč. Tak, tady situace. Situace tady vypadá, že nabývá na síle tenhle parchant. My musíme se dostat nějak přes tyhle ty hory. To podzemní mě teda moc daleko nepřesune. Mě to ještě přesune. Mě přesune úplně... No, o trošku dál. Ale jo, tak proč ne? Tak, snad tam ne, nemá tam ztráty, dobře. Tak mě to zračně nepřesune. Dobře. No, z toho vyplývá, že my nemusíme útočit teďka předčasně, ale můžeme chvilku počkat, což je super. Ale říkám si, co s Arogem. Arrogantní Arog. No, já tady bych mohl dělat nájezd, ale tahle armáda by mě asi dala trošku na kotel. Takže fajn, takže to tam dávat asi nebudeme. A možná ho asi... Co on ještě získává? On získává bojovnost, on získává poslušnost v provincii. Nebo spíš ubírá poslušnost. Růst v provincii, jasně velení, obrana zblízka. Bychom ho mohli postavit sem a... On se bude taky účastnit vlastně v bitvě pak. Tam sice toho moc není, co bychom mohli použít, ale můžeme tady dát tohle, ten tábor nájezdíků, si se z toho nic nedostaneme, ale bude mu zvedat aspoň bojovnost a pokud na nás zautočí ty vysoký uzly, tak má nějaký bonus pro obranu a pro velení. OK, no, samozřejmě bych měl všude něco stavět, ale není za co, takže to je smůla. Tak, konec. Kdy nás bude ještě asi týden, ty ne, zase trpaslíci se do toho ještě tady montujou. Co se to tam děje? Upíří hrabata mají schůzku. Rudé tesáky opět mají nějakou dohodu. 2000 mi teďka chtějí dát. 2000, ty bláho. 2000 to není špatný. Ale já už je chci zničit. To... O tom žádná. Co kdybyste mi dali jenom 2000 a já vám nedal nic? To by bylo lepší, ne? Konfederaci. Dát konfederaci? To je jediný, co můžu, co konfederaci? Jenže když dám konfederaci, tak budu mít ještě větší armádu, ještě víc v mínusu budu, nebudu mít nic s vyplenění a co dál, no. Konfederaci bych dal radši s orčím klanem krvavý ruky. A jenže já potřebuji bojovat s trpaslíkama teďka. No, jenže tam má nejblíž samozřejmě Grimgor, ale Grimgor táhne proti rebelům, což je blbé. Kdybych dal konfederaci, no je otázka, jestli by vůbec chtěli. Kdybych dal konfederaci, tak bych měl tu jejich armádu, tuhle tu půlku téhle části, tady bych měl 4 armády dohromady. Což by znamenalo, že Grimgor by mohli jít proti trpaslíkům. 2 armády by mohly jít proti vysokým uzlům a 2 armády by mohly jít proti zbouřencům. Takhle musím jít proti zbouřencům, tady to dobít, pak zřejmě doplňovat stavy, jít sem.
Tady mi tím mezi tím zničí, než s tím dojdu zase zpátky. Přijmeme to. Oni nebudou chtít konfederaci, to je ten problém. Přesně tak. Nevadí, nevadí. Tohle vůbec nevadí, protože my... máme stanovenou koordinaci, ne na ně? Na Lepkobery jsme dávali. Co ti dával na Lepkobery, ne? Lepkobeři ve válce vysoký uzly hrabata. Je tady, počkej, tady. Jo, já jsem, jo, tady je šipka obrovská, jsem ji nějak neviděl. S tebou mám dohodu na útočení, vás pak můžu případně... Už o tom začínají uvažovat trošku chlapci. Už o tom trošku začínají uvažovat, ale... Vyválčíte s trpajzlíkama a s poranějšíma knížatama. Co kdybyste se vrhli do války s vysokýma uzlama? S trpaslíkama už válčím. Ne, neválčím vlastně, já nejsem ve válce s trpaslíkama. Co, nechceš? Tvoje požadavky vyhlásit válku této frakci, jasně. Nižší, to nebudou chtít. To nebudou chtít přijmout, ale můžeme se pokusit, odmítli, dobře. Nevadí, nevadí, diplomacie není naše silná stránka. My radši útočíme. No, když nevyšel útok tady teda, tak bude muset být útok tady, na ty vysoký uzle, to se nedá nic dělat. Ty krávo, to je armáda zase jako prase. Ale obrana tam myslím, že není žádná žádná velká průsmyk smrti, není žádná velká, tady je teda velká armáda. Kde je průsmyk smrti? To ještě nemám objevený. Mlžná hora. Krak domén. Průsmyk smrti. To ještě nemám objevený. Někde tady. OK. Tahle armáda je taky docela nebezpečná a míří tady proti kyselímu. Kyselý je v speedbiku, to by se mohlo ubránit možná, když má tam těžké ztráty. Dobře, my se teda přesuneme, má tohle hradby? Nemá to hradby, nemělo by to mít hradby, tady nic není. Jo, problém je, že se nepřesuneme, protože... No spíš, že nezautočíme, protože nemáme dostatečné postavení. Těma podzemníma průchodama se tam nedostaneme. Zautočíme, tam bude určitě takový to jedno jediný políčko. Ne, ještě tam nedosáhnou. Nevadí, příští kolo. Příští kolo. To bude stačit. Vy se můžete pohybovat. Ono je problém, že ten podzemní průchod sežere celý pohyb. A... To je zase otázka, jestli chci spíš útočit já, nebo chci, aby útočil on. Ale on dělá nájezd, takže útočit nebude, takže to je jedno vlastně. Jo. No a my... Jak bude lepší se postavit? Jsem na jich, nebo na, tady nahoru, nebo tady dolů? Musím dávat totiž majzla na to, že se musím postarat o tu armádu, protože mám takový pocit, že tohle ji nezničí. Oslabí, ale nezničí.
Trpaslíci budou muset asi hold počkat, no. Shit. Trpaslíci mi udělali čáru přes rozpočet. Dobře. Tak. Arok. Bod schopností Arogu. Co ti dáme? Hrozivá přítomnost, ať podpoří svoje jednotky. Dobře, konec kola. Bude poslední kolo pro tenhle díl. Trpaslíci, počkej, vlastně my nejsme ve válce s trpaslíkama, já furt myslím, že jsme ve válce s trpaslíkama, já jsem takovej kretén. Já furt žiju v domnění, že jsme ve válce s trpaslíkama. My jsme dávno už uzavřeli mír. Ježiš, tady na nás útočí krvavá kopí, kde se tam zase vzala krvavá kopí? To je hrozná bitva tady. To je ale bitva, kterou budeme muset vybojovat v nějaké z dalších epizod, protože do tohohle dílu se nám to nevejde už. Co to mají za jednotky, pro boha? Černí orkové, shit. Máme hradby. Cíla hradeb. Máme zase takovouhle obranu. Kolik mají pěchoty? Oni mají jenom dva řádný regimenty pěchoty. Pak mají tři gobliny, dva střelce, jeden vůz. Počkej, to je vůz, ne? Ale tyhle orčí vůz, jasně. Borci na kancích. Divocí borci na kancích. Kde vzali divoký borce, pro boha? Orčí borci, orčí jezdci. Střelci dva trolové a vzduchoplavecký katapult. Ten bude dávat teda slušnou paseku. To je bitva, kterou bychom mohli vyhrát. Ale jak říkám, uvidíme až příště. Takže já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.